říká, jestli se buchne bez tak. Tak jo, můžeš, už to jde. Až. Tři, dva, jedna, teď. OK lidi, takže vítejte u nového videa. Dneska to bude, si tady ukážem, jak vyhledat YouTube. A můžeme mít na to. Takže do popisku vám dám, jak to máte napsat. Já to píšu nějak takhle. YouTube normálně. Easy peasy. Tyhle, co to je? Jo, tohle je druhý tutoriál. To je dobrý, co? 2 tutoriály v jednom. Tohle je dobrý tutoriál. Když vám nejde internet, tak tady máte připojení k internetu, není k dispozici. Tak musíte tipkou nahoru a hrajete. Tak já teď tady povím, to můžu rovnou natočit a já, to je tak nutný. Ty vačo, ty vogo, to není snad ani možný, ty vogo. Ty pusinko jedna blbá. Musím to dát znova. Hacker. Za to může Wi-Fi. Jo, to. Tak to můj kompl, blbej. Já jsem divák, kdo to mlátí tam. Já nevidím webku. Ty vogo, to si ze mě děláš srandu. Ty vogo, já už to radši vypnu, nebo normálně. Vypuchne mi chování mozok. Kámo, mě tady spadla krabička. No jo, tak nazdárek, párek, moji fanoušci a pište mi otázky do Asku. Vy mi furt píšete, že mám natočit Ask, ale já nemám žádný otázky, tak jak to mám natočit? No, tak já si... vymyslí, jak... Hej, já nechápu ty youtubery, co si prostě vymyslí otázku, že? Jo. Jo, tak A já prostě víš co? vás loučím a čau. Uděláme z toho podcaster. When the mama sang us to sleep, but now we're stressed out.